Takže milí přátelé, 8. hodina odbyla přesně, ano, 20.00 na všech systémech ukazuje. Vítám vás tady v kryptě a vítám pana otce docenta Stanislava Přibyla, doktora všemožných nauk, ano, ozdobeného mnoha titul, jak jsem už nahoře říkal při mši svaté, a mnoha absolutorii, který bude dnes večer přednášet na téma kanonického manželského práva a především tedy asi s tím zřetelem na to, když se nám to nepovede, ty naše vztahy, tak jak z toho vysouvat vlastně nějak legálně a legitimně. Otče docente, prosím, máš slovo. Jasně, takže, no jak z toho vysouvat, nejlíp do toho nejít, že? Ale, tak dobře, jako obecnou tezi můžu říct, že jako všichni lidi okolo sebe vidí a vědí, že to vidět nemusí. Ale všichni, kdo se na manželství připravují a do něho vstupují, aspoň teda těch, kteří jsou věřící, tak si myslí, že zrovna jich se to týkat nebude. A to je právě ten problém. Ono, zase na druhou stranu upřímně řečeno, kdyby si to mysleli, tak by do toho asi nešli, že jo? Jo? Kdy se budete brát vy třeba? Ne, tam vzadu. Vy třeba. Vy spolu nechodíte? Taková romantika. Dobře, tak jo. Čili, pojďme se nejdřív podívat na pojetí manželství, jak jej chápe církev, protože lidi si myslí, že civilní manželství a církevní manželství jsou dvě optické podoby téhož. Z čehož to církevní manželství je krásnější vizuální podoba a to občanské manželství není tak pěkná, pokud se to nepodaří vlastně tak, že třeba nějaká zámecká kaple je tím místem, kde ten pan místostarosta oddává. Že jo? Ve skutečnosti je to jinak. Totiž obsah manželské smlouvy je v kanonickém právu jasně daný, jasně vymezený a je vlastně i tak jako kladoucí na lidi dost značné požadavky, kterým mohou, ale také mnozí nemusí dostat, zejména v dnešní situaci, kdy rodiny se hroutí, kdy nejsou rodinné příklady v těch primárních rodinách, kdy samozřejmě veškeré filmy a všechno to směřuje proti stabilitě manželství. Čili vlastně i ta kontrakultura vlastně se tady objevuje, která všechno jsou to elementy, které činí všechno proto, aby manželství trvalá nebyla. Všechno je tak nastaveno. Čili, a ono je to normální, víte, paní Nováková, tak když si nerozumějí, tak jdou od sebe, ne? Že jo? Takhle nějak se třeba uvažuje, že jo? Tak nějak tak obecně. Totiž taky, že z hlediska toho katolického manželství, tam co má obrovskou hodnotu, že když manželství nefunguje, nebo je, jak se říká, ta manželská krize, tak to, co je mravně silné a důležité, že ti lidé to chtějí řešit a řeší. Kdežto? Čili to je vlastně morální čin, je to řešení problému. Kdežto morální čin v tom sekulárním pojetí je co? No, že se tak krásně rozvedli, že se u toho ani nehádali, že jo? To je vlastně, ne, opravdu, to je přece, když rozvést se musí, že jo, to je běžné, že jo, pracovat na vztahu tak jako radši ne. A tedy jako jde o to, že to jsou dva rozumní, inteligentní lidi, kteří se dovedli při tom rozvodu nehádat, na všem se dohodli a každý si jde svou cestou. Takhle to bývá. Takový jako pěkný rozvod měli. Dobře. Je tomu jinak u toho církevního manželství. Tak manželský svazek, kterým muž a žena mezi sebou vytvářejí nejvnitřnější společenství celého života. Muž a žena, jeden muž a jedna žena. Čili ne muž, žena, žena, anebo jedna žena, čtyři muži, nebo čtyři ženy, jeden muž. Jo, čili to bude tomuto muž a žena, to má jednoduchý název, tomu se říká jednota manželství, jednota, jako vlastnost manželství. Druhá vlastnost je nerozlučnost, nerozlučitelnost, jednota. Jo. A teďka, když řeknu jakým tím studentům, jak jim říkám, jednota je jeden muž a jedna žena. A teď na těch zkouškách. A co je to ta jednota? No to je jako, když oni tak jako chtějí jako spolu jako žít, jo, a ten prostě říkají různý ty vomáčky a stačí říct prostě jeden muž a jedna žena. Jo. Pozor, je tak jako, že vlastně ta jednota
není dodržena při té tedy polyandrii, polygamii, ale uznejme, že když někdo nedrží věrnost, dokonce je rozhodnut, že být nevěrný není tělesnou vadou, pak tedy dojde k tomu, čemu kanonické právo říká vyloučení věrnosti. A je to vlastně, to konání těch nevěr je vlastně taky polygamie nebo polyandrie, ale následná. Čili ta jednota v manželství vylučuje jak polygamii, polyandrii, tak vlastně nevěru. Protože nevěra je, že jeden muž má více žen a jedna žena má více mužů. Totiž ten muž a ta žena, kteří si slíbili svazek věrný a nerozlučný. Takže to je jednota manželství. Muž a žena mezi sebou vytvářejí konzorcium. No to nám zní jak z obchodního práva, ne? Jsou konzorcia různé ty. Ne, konsorcium vytvářejí. Sors je osud. Konsorcium společný osud. Sdílí společný osud. Ale ne jakýkoliv. Přátelé prostě spolu také sdílí osud, si rozumějí, že jo, nějakou dobu se znají, pak prostě ten odjede do Ameriky, občas si napíšou a pak o sobě nevědí, že jo. Tak prostě to je také sdílení osudu, ale takové parciální. A tohle to je nejvnitřnější společenství, nejvnitřnější konsorcium celého života. A to znamená, jak časově, od té chvíle, kdy si řekli to svoje ano, čili jak časově, tak i ale jako obsahově celého života. Každý má rozměr fyzický, duševní, duchovní, kéžby, že? Takže prostě tohle to jsou právě ty celého života, říkám, celého života, myslím, že to je na celý život časově, ale zároveň jako celého života, jako struktury celého života. Tak samozřejmě někdy je to legrační, když ty ženský spolu na dortičkách drbou, že jo, říkají, no ten můj, no to je úplně hrozný, ale to nic ještě není, to ten můj, jako a teď prostě, že jo, no tak to je vlastně proti tomu nejvnitřnějšímu společenství, že jako to nejvnitřnější společenství předpokládá, že by nemělo být nic, co by on nemohl říct jí a nemělo být nic, co by ona nemohla říct jemu, jo. A ty chodíš pozdě domů a já si telefonuju svou maminkou. Maminka mi rozumí a prostě, jo, čili teď on jemu se tím spíš nechce chodit domů. A to je začarovaný kruh, jo, prostě tak tam maminka je důležitá a on prvotně teda, co bylo dřív, slepice nebo vejce, že on chodil málo domů, nebo že on žádlí na to, že ona furt mluví s maminkou, že jo. Jo, takže tam neodtamto není to konsorcium, to společenství, nejvnitřnější společenství celého života. Tak, zaměřené svou přirozenou povahou, jaké jsou účely manželství? Účely jsou dva. Plození a výchova dětí, to bylo vždycky. Plození a výchova dětí. Ale taky, a teď pozor, dřív v tom církevním pojetí to plození a výchova dětí bylo tím cílem manželství. Ostatní pak byly doplňkové. A to bylo vzájemná pomoc těch dvou a potom taky remédium concupiscentiae, cupidus, znáte cupida, amorka, cílí šípy, že jo. Concupiscentia, že jo, je, no tělesná žádostivost, moji drazí, tělesná žádostivost, remédium concupiscentiae je prostředek k ukojení tělesného chtíče, až bychom mohli říct, jo, čili ukojení žádostivosti. Takže to byl společně se vzájemnou pomocí druhotný cíl manželství. A z tohoto svazku, podle té staré církevní doktríny, vzniklo, a teď pozor, to zní teda velmi materialisticky hrubě, právo na tělo toho druhého. Jus ad corpus, právo na tělo. Perpetuum, jako trvalé, et exclusivum, výlučné. Co se tam vyhýňáte? Vy to tak bylo. No vidíš, tak. No a dneska je to jak? Ne, dneska je to pořád stejně, akorát, že církev se snaží vyjádřit ty věci vznešeněji. Takže přišla na to, že vlastně plození a výchova dětí je jasná. Plození je teda snažší, výchova těžší, že jo? No ačkoliv někdy dneska i to plození. Lidi dělají příkusy, některý, který dělají jako i mravně nedovolený, aby dítě vzniklo, a jiný dělají zase příkusy, aby nevzniklo, že jo? Čili prostě furt tam jako tam ta matka příroda, které to Bůh sám vepsal, zůstává jaksi macešsky opomíjena, že jo. Dobře, čili a tak prostě ty další dva cíle, teda to vzájemná pomoc a ten chtíč,
tak vlastně jsou uspořádány do jednoho jediného cíle, a to je bonum conjugum, tedy dobro manželů. Vzájemné dobro manželů. Jo? To je prostě všechno, co, jak se řekne italsky, mám tě rád. Ty voglio bene, chci pro tebe dobro. Jo? A to dobro prostě to je ve všech zase rozměrech. Jo? Prostě obnáší to dobro. Že prostě, že jo, to nejvnitřnější společenství celého života, mít teda ty děti, být pod jednou střechou, že jo, sdílet lože, sdílet stůl, že, sdílet bydlo, jo, prostě, a jako prostě duši, ducha, všechno. To je to dobro, vzájemné dobro. Ono, jakým způsobem se to dostalo do doktríny? No ono se to do doktríny o manželském právu se to dostalo ze sociální nauky církve. Tam přece máte obecné dobro, bonum commune, že jo. Obecné blaho, to zní krásně, to bonum commune, tak prostě se to prostě jako jestliže teda je společnost velká, kde je třeba usilovat o společné dobro všech, pak potom vlastně základní jednotkou společnosti, jak už bylo u Aristotela, že je teda rodina, no a v ní také má být to vzájemné dobro těch manželů, že jo. Čili, jak říkám, plození a výchova dětí a vzájemné dobro manželů, tak. Je-li tomu tak mezi mužem a ženou, pak je lepší, co říká Kristus, se neženit, že? Ne. Tak. A teďka. Mezi pokřtěnými je manželský svazek povýšen na svátost. Ale jenom mezi pokřtěnými. Katolík, katolička. Uzavřeli manželství, byli oba volní církevně. No a nedošlo k naplnění manželství. Totiž, že nedošlo k tomu, co se tady nazývá, jestliže manželé, že je platné a dokonané, konzumované manželství. Jestliže manželé spolu učinili manželé, ne ty předmanželský ty psítničky, ne. Manželé spolu uskutečnili lidským způsobem soul, to humánou módo. Co to znamená humánou módo? No tak, že on se třeba neopil a neznásilnil v podstatě, že jo. Která, soulož, která je sama o sobě vhodná ke splození dítěte, tedy nechráněná. K němuž je svou povahou zaměřeno manželství, jo, povahu, jsme říkali, ne, cílem manželství, plození východa dětí. A jim se manželé stávají una caro a budou ti dva jedním tělem. Takže to biblické tělo, to je spíš jako jednou bytostí, se tím myslí. Dobře, tak a teď pozor. Manželství jako z hlediska té právní úpravy a vlastně fungování v církvi má tři prvky. Jeden z nich je naprosto nenahraditelný. Nikdo za ty dva neudělá. A dva jsou nějakým způsobem řešitelné, čili za nějakých okolností nemusí být a přitom se objeví, že nejsou buď zapotřebí, nebo že se to vyřeší tak, jako kdyby byly. Tak to, co naprosto musí být, co musí být? Jednoduše, že ti dva spolu musí chtít žít. Tomu se říká manželský souhlas. Manželský, čili manželství je tvořeno manželským souhlasem, konsenzus. To je, jako bez toho to nejde. Čili ani mamička neřekne dcerunce, koho si má vzít, nemůže nahradit její vůli. To je manželství je úkon vůle. A ty lidi samozřejmě předtím musí mít rozum, že jo, ta vůle je někdy zatemněná růžovými brýlemi, že jo, ale, nebo skoro vždycky. Ale, jo, no prostě ty lidi si myslí, že jako ona vidí, jako že on je, no, oni kamarádky mi říkali, že on je takový divný, že jo. No, maminka byla taky proti, ale největší afrodiziak u mě, co, když je maminka proti, dcera prostě prokáže svoji samostatnost, že manžel, že maminku neposlechne a vyvzdoruje si to. A pak bude. A maminka mi říkala, že si tě nemám brát, že jo, takže to známe. Jo, teď to jsou, ale víte co, ono to zní legračně, ale to jsou scény. Já nevím, jako lidi asi musí dělat pořád stejné chyby. Jsou úplně banálně, jak na běžícím pásu, opakují chyby. Já nevím, prostě teď jako ve farnosti, že si vzala Kubánce. No to prostě to už je odsouzený předem k zániku, když si vezme Kubánce. Říkají Italové, la donna i buoi sempre dai tuoi, že žena a dobytek, ženu a dobytek máš brát vždy ze svého vlastního stáda. Tak, la donna i buoi. Je to jaksi
Je to zobecněná zkušenost, jo, prostě řečená brutálně, ale o to výslovněji, tak nějak jako výstižněji. Tak, takže ten existuje konsenzus facit matrimonium, čili konsens, čili ten vzájemný souhlas dělá manželství manželstvím. Čili nemůže ten jejich vzájemný souhlas nahradit matinka, velebný pán, jo, prostě, že to já jsem se ptala našeho patra, jestli bych si jako toho Péťu měla, jo, takže to prostě nemůže, že jo. Tomu se říká taky klerikalizace svědomí, že dotyčný, dotyčná, jakoby si neví rady a na někoho druhého, koho považuje za autoritu, přehodí to na vlastní rozhodnutí, že jo. Takže tohle to nemůže teda samozřejmě ani papež jako tu vůli jich nahradit. A kdy se ještě nahrazuje, jo, dřív byly ty dynastické sňatky. Že jo, třeba ta šestiletá princezna byla přislíbená prostě 15letému prostě, jo, prostě knížeti. Tak pozor, to byl příslib, to bylo v podstatě něco jako naše zásnuby. Čili zatímco dnes na církevních soudech my se zabýváme manželstvími, tak dlouhá staletí dozadu se především manželské soudy církevní zaobývaly právě těmi vlastně zásnubami, těmito přísliby. To je pactum de contrahendo právnicky, že to je smlouva o smlouvě budoucí. No, čili ten panovnický rod dohodl s druhým panovnickým rodem. Čili to bývalo. A teď, ale pozor, přestože to bývalo, nikdy nebylo oficiální naukou církve, že tomu tak být má. Že tedy jako vůle třeba rodičů je konstitutivní, ustavující pro manželství. Zajímavé je, že třeba u Lutera to je. Protestantismu toto bylo, jo? Že prostě asi tehdy, třeba v tom té renesanční době, kdy byl Luther, tak asi tenhle ta společenská zvyklost byla tak masivní, že on to prostě pojal jako, že to má být. Ale katolická církev nikdy tak neučila. Takže manželský souhlas musí být. Co je to manželský souhlas? Úkon vůle. Jsme říkali, ne, že má mít ale taky rozum, že jo? Čili, jako, kdo jste tady, scholastici, nihil volitum, nisi precognitum. Nic není chtěno, jestliže to nebylo předtím poznáno. No. Můžete chtít nějakého prince na bílém koni, že jo? Ale tak jako, to je ideální princ, ale měl by se jako být tím konkrétní princ. Krásně to řekla jedna paní, taky na církevním soudu, říkala, no, to byl přesně manžel, jak jsem si ho představovala. Říkala, modrý oči, červený diplom. Prostě, jo? Tak, čili konsenzus, jo. A pak, dobře, čili ten musí být, ale teď pozor. Souhlas stran, ten konsenzus, musí být zákonně projevený, čili projevený, ne, že se sejdou na louce a řeknou si, my jsme svoji, ne. Či co to je to, tomu, že se to má projevit veřejnou formou před autoritou církve a dvěma svědky, tomu se říká kanonická forma. Kanonická forma, druhý element. Kanonická forma. A to je kdo? Kanonická forma je příslušný oddávající. Ale ne prostě jakýkoliv, ale příslušný oddávající. Takže když prostě jako ona říká, no tak tenhle ten, prostě ten starý farář taky vypelichanej, že jo, ale my chceme toho mladýho kaplana tamhle z Brna, ať přijede sem, jako jo. No tak mladý kaplan může přijet, že jo, ale musí být tím farářem místa delegován, pověřen. A pak, když není delegován, manželství je neplatné. To je ta kanonická forma je k platnosti manželství. Takže to je dost důležité. Nejhorší je taková ta komunita. Jako, lidi dneska chtějí extrahusty. To znamená, chtějí se, jako prostě nechtějí být podle farní příslušnosti, ale chtějí mít svatbu snů, tak to bude v kostele jiném, fotogenickém, s krásným schodištěm a ještě si do něj vezmou jiného oddávajícího, než je tamní farář. Tím to vlastně všechno komplikujou, že jo? Protože musí být delegován, ten vypelichaný farář musí delegovat toho nádherného kaplana, že jo? A ještě teda musí dostat propuštění kdy, prostě tím manžele, nebo aspoň jeden z nich, z farnosti, kde bydlí, do té farnosti, kde je luxusní kostel. Že jo?
Jo, takže vidíte, jak prostě ty extravusty, jak jenom přináší, jak ta krása a všechno to vycházení vstříc jenom přináší problémy. Ale má to svou logiku. Přece nemůžou si lézt do zelí. Dobrý den, pane Faráš, já si tady budu od vás, jo, myslím, že Vláďo, jako prostě tady si vezmu nějaký, že jo, tralala, že jo, no to ne, že jo, to se takhle nedá, že jo, čili to musí být všechno lege artis, že jo, to, jo, čili aby v tom byl pořádek. Dobře, takže, ale představte si takový případ. Máme dceru evangelického pastora, která si bere vlažného katolíka. No ale ten katolík je sice vlažný, ale třeba tak, tak ten, o ten kostel se občas otře. A jako nějakým způsobem se doví, že by prostě jako katolík měl tedy uzavřít to manželství v katolickém kostele. Lidi si to myslí uzavřít v katolickém kostele, ale tam jde o to tou kanonickou formou. Příslušný oddávající, katolický a ty dva svědkové. No tak, tak jako, když teda slovo dá slovo, že to tady bude v tom evangelickém, tak se dá taky sehnat dispens od kanonické formy, že tedy biskup no, mu dá, jako měl by prostě jako katolík, by měl prostě dodržet to, co jsme si řekli. On to nedodrží. On půjde s dcerou pastora, no co by tomu staršovstvo řeklo, že ona si vzala prostě v tom kostele, kde jsou ty panenky Marie a rokoková štukatura, to je proti evangeliu Kristovu, jo, takže prostě jako, takže to, to teda ne, že no, takže, jo, takže co se dá udělat, takzvaná dispens od kanonické formy. Dispens od kanonické formy, to znamená, že v tomto konkrétním případě nemusí se brát před katolickým, příslušným katolickým oddávajícím, ale může se brát tedy před tím nekatolickým oddávajícím. A teď pozor, má být nějaká veřejná forma oddavek, protože ne všechny ty nekatolické církve mají prostě jako třeba svatby v jejich modlitebnách, takže to může být na úřadě. Když, jo, čili vlastně nakonec vlastně je taková zajímavá věc, že vůbec nic s kostelem to nemělo katolickým společným. A přitom je to jako kdyby, to byl jako v kostele ze vším všudy prostě sňatek. Protože ta katolická církev má tenhle nástroj dispenze. V katolické církvi je vlastně všechno zakázáno, ale skrze dispenze se skoro všechno dovoleno. Jo? Jo, čili to je hrozně zajímavý systém, jo? Že to právě civilní právo nemá. Civilní právo možná má třeba v správu sociálního zabezpečení nějaké opatření proti tvrdosti zákona. To znamená, že když by se vidělo, že chudinka důchodkyně vetchá, prostě by přece jenom potřebovala tak nějak jako po lidsku přidat víc, tak se jí to může jako přiznat. Jo? Ale to je, jo, čili to uvážení je tam trochu. Ale prostě v kanonickém právu tam je prostě soustavný nástroj, ta dispens, čili ten zákon funguje dál. Nesmí se. No, musí se, tady musí být kanonická forma. Musí být. Ale, čili zákon platí dál pro všechny. Ale v tomto konkrétním případě pro tyto dva je ten zákon škrtnut. Pro ten konkrétní. To je dispens vlastně. Jako je definováno jako relaxatio. Relax, don't do it. Jo, to je relax. Jo, prostě. Tak. No a pak jsme slíbili ještě třetí element. Cože tam je? Souhlasem stran zákonně projevený. Souhlas, zákonně projevený, to je ta forma, mezi osobami právně způsobilými. Totiž mezi osobami, které nejsou stiženy nějakou z manželských překážek. Ano. Jure habiles. Znáte z těch ten původ člověka, jak ten Australopithecus erectus, jeden z nich je homo habilis. Člověk zručný, způsobilý. Tak vidíte, tak ne, že musí být ty manželé neandrtálci, ale mají být habiles, jo? Čili mají být způsobilí k tomu, aby manžel... Čili když nejsou způsobilí, váže je nějaká manželská překážka. Tak třeba u nás je takový ten problém, že jo, že prostě se vystřídá halda partnerů a partnerek a partnerů partnerek a prostě ona zjistí, že biologické hodiny pomalu dotikávají, tak prostě najde někoho, kdo by jí udělal dítě, že jo, nebo se dokonce s ním, dej bože, vezme, jo, a tak je to prostě v příliš vysokém věku. A my jsme takový europocentričtí a myslíme si, že to je tak všude na světě. A houbelec. Není to na světě všude. Jsou ku příkladu africké země, jo, kde
No, typněme si, kolik smí mít celocírkevně nevěsta a kolik smí mít ženich let, aby bylo platné manželství. Ona 14 a on 16. A to právě říkají naši jaksi kolegové z Afriky. No takže naši biskupové dávají dispenze těm 13-letým holkám, že jo? Na to, aby uzavřeli manželství. Jo, čili jiný kraj, jiný mrav. To my neznáme tohleto. Čili vždycky si říká, v dnešní době je ten a ten nešvar. No on je třeba, ale ne všude. Jinde je nešvar taky, ale je opačný, že jo? Dobře. Takže mají být jure habiles, čili právně způsobilé. Tak, co tam ještě zajímavého o tom manželství obecně? Příslib manželství, to je vlastně ty zásnuby. Tak jsem vám říkal, že dřív ty zásnuby byly závazné a o ně se soudilo. Kdežto podle současného práva zasnoubení se řídí partikulárním právem, jestli vůbec u nás žádné není, protože to není ani tak zvyklost. Akorát existuje liturgická kniha benedikciona, kniha žehnání. A tam máte požehnání snoubenců. Jo, tam to je. Čili jinými slovy, není to v liturgické knize, jak je tenčí zelený, to tím projdete skoro všichni, až vás velebnej pán bude připravovat, tak prostě budete tam mít ten ritus. Že jo, tak tam, člověk by řekl, tam by mělo být zasnoubení přeci. Když je tam manželství, by tam mělo být i ritus zasnoubení. A není. Je to v žehnáních. Dovolím, odčinocente, je to v tom novým vydání. V novým vydání. Je, tak já jsem postaru ještě. Tam jsou zásnuby. Jsou zadu. Velmi hezky udělali, ano. Zadu jsou. Tak, jsou udělali, 1990. Přidělali. No, prostě ta nová verze. No, teď to vyšlo v češtině, jeden 4 roky zpátky, nebo 3 roky zpátky. Tak, vidíte, nejsem prostě v tom. Vydání manželské, jako by... A je to tam vepředu nebo vzadu? Vzadu. No, tak je to Anhang. Tak je to formuláře pro ty zlatý svatby a tříbrný svatby. Jo, tyhle ty. Takže volně to... No tak stejně jsou to vlastně žehnání, které jsou jako... Ano, čili jinými slovy, takže je tam vlastně svátost manželství a pak jsou svátosti ny. Čili ty žehnání, těch, jo, jsou svátosti ny. Jo. Takže, ale teď v tom benedikcionálu tlustím to je taky. Taky myslím. Taky, no. Takže to tam i tam. Takže to je tak. Dobře. No a teď pozor. S přihlédnutím k obyčejům a světským zákonům, jestliže existují, příslib manželství zásnuby není důvodem pro žalobu o uzavření manželství. Už dneska není. Jo? Je však možná žaloba a náhradu školy civilní. To je to, tím se vlastně církvní právo nemusí. Jestliže nějaká vznikla, no prostě ty kožichy, briliantový prsteny, že jo, tak to se zase může, jako když ona to nechce vrátit, no tak se to dá žalovat, ale církevně se to nedělá. Dobře. Tak a teď se podívejme, takže jsme řekli, že ten manželský souhlas musí vždycky být. A má to jaké praktické důsledky. Tak vezměme takzvanou konvalidaci manželství. Řekli jsme, že když je alespoň jeden z nich katolík, tak je povinná kanonická forma příslušní odávající dvě světkové. Tak, dobře. A teďka vezměme si paní, která je katolicky pokřtěná jako miminko byla, vzala si civilně nějakého pána, manželství, no tak tahnou tu káru spolu tak 40 let. A už prostě jim se nevyplatí si vzít někoho jiného, takže žijou spolu. No a teďka prostě ta ženská najednou prochází duchovním probuzením a chtěla by teda tak jde do kostela, že jo, chodí už častěji jako to na mše a teď vidí, že ty lidi tam chodí k tomu přijímání a teď ona by taky chtěla chodit k tomu přijímání a tak přijde do zpovědnice a najednou se tam narazí na téma, že ona není, byť si katolička, oddána v kostele, teda, no, nesplňá kanonickou formu, že jo. Tak co s tím? A chce s dětkem žít? Chce. Je to tak. Chce s ním žít dál, protože, co jsme řekli, že konsenzus, ten vzájemný souhlas dělá manželství, jo, čili v tomto případě, co bychom asi udělali, aby se ta kostelnost splnila? No jednoduše, udělá se konvalidace, zplatnění manželství, a to sice jednoduchým způsobem, že prostě žádná velká svatba prostě přijde s ním před oltář, dva svědkové, to můžou být třeba syn a dcera už jako dospělí, že jo, no a prostě ten kněz
s nimi provede svatební obřad. Příslušný kněz, že jo, zase, pořád to musí být, jo, anebo delegovaný, pověřený, jo, není možný jakýkoliv, bez jakýchkoliv náležitostí. No, a jak vypadá vlastně ten, to tím projdete skoro všichni, a, že jo, prostě je tam nejprve skrutinium, zkoumání, zdali tedy oni jsou opravdu odhodláni manželství uzavřít, jo, chcete uzavřít manželství, ptám se vás před církví a před Bohem, jestli je toto, ne, je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Svobodné a upřímné, ano, ano. Protože přece vzájemný souhlas, konsenzus, ten musí být svobodný. No, jsme řekli, že nějaká matinka to nemůže nahradit. Jo? Svobodné a upřímné. Jo? Když to není upřímné, je to jako děti, když prostě nechce se jim do školy, simulují. Že jo? Tak to je simulace manželství. Jo? Sňatkový podvodník simuluje manželství celé, že rozhodnutí jeho není upřímné. A ten, co si chce vyhazovat z kopejtka s těma jinýma, tak prostě simuluje, že tam slíbí tu věrnost a přitom ji jaksi plnit nemíní a ještě to považuje za ctnost, že ji plnit nebude. Že jo? Takže to je simulace manželství. Svobodné, upřímné. Ano, ano. Tak. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? To bude potom ve slibu. Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Že to je vlastnost manželství? Nerozlučitelnost. Ano, ano. A pak je, chcete, pak je tam psáno. Následující otázka se může vynechat, například, jsou-li snoubenci pokročilého věku? A tato otázka zní, chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano, ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Manželka, teda ta snoubenka budoucí, teda ta, že jo, nevěsta. Nevěsta je takhle z mé strany tady, ženich je tady. Tak ona z té pravé strany tu kytku vezme nějaká drůžička nebo světkyně a podá tu pacinku tomu jaksi nastávajícímu. A kdo má vykopávat, kdo začíná? Muž začíná. Že? Protože muž je nápadník. Čili jako... Jo, čili on je ten vyzývatel, on hodí tu rukavici před budoucí tchýní, už předtím to udělal, maminko, jo, prostě tak jako, jo, to bylo jako od Ivana Mládka takový rým, že přišel teda ten nápadník, říká, tady je matko pro vás květina, neměli novou, je to jetina, takže prostě, čili on je nápadník, on se jí vlastně ptá, a chceš si mě vzít, Haničko, a maminko, můžeš si vaši Haničku, no a potom to teda vlastně ještě při tom obřadu to dokoná, toto dílo zkází tím, že prostě začíná, jo, čili já, fanfrňou jsem se třeba František, odevzdávám se tobě, Hano, a přijímám tě za manželku. Cože to je ten manželský slovo? Pamatujete si na to? Odevzdávám a přijímám. Tady je. Manželský souhlas je úkon, jím se muž a žena sami sobě navzájem neodvolatelnou dohodou odevzdávají a přijímají. Rozumíte? To je definice souhlasu. Čili on říká, že se odevzdávám a přijímám. Rozumíme si, to je úplně z definice, to v podstatě, jako jsou to téměř školský poučky, co oni si tam říkají, přitom je to tak romantické, že já František, odevzdávám se tobě, Hano, a přijímám tě za manželku. Ona potom taky řekne, odevzdávám se, přijímám. Čili to není takové to, berete si zde přítomnou, to je takový, jako že jí chňapne a bere, že jo, takový materialistický, jo. A všimněte si, co tam bylo u těch dětí? Bylo tam, pořídíte si děti? Až cestujete celý svět, bude u hypotéky, bude... A pořídíte si po maltéském pinči ještě dítě, jo, prostě, nebo jako na místo maltéského pinče, já nevím, jak to dneska dělají. No, takhle, jo, čili jestli si tedy, čili tam není, pořídíte si, ale tam je taky, přijmete. To, jak jsem říkal, že lidi dělají příkusy, aby dítě nevzniklo, a dělají příkusy, aby vzniklo, ale není tam to přijetí. Přijmete od Pána Boha ochotně, že? A podobně. Já odevzdávám se tobě a přijímám tě za manžela, slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré, své až do smrti, k tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Kdo už to říkal z vás? Říkal už to někdo? Vy jste to říkal? Ctihodné sestry se neptám. Vy jste to taky říkala?
No to je krásný. Vy jste to taky říkal. Vy jste to neříkal, ale budete to brzy říkat, víte. Co? No? Tak jo. Tak. A teď, co se děje dál? Pacinky ještě zůstají spolu a velebný pán dává štólu, totiž odznak kněžského důstojenství, dává přes ty ruce spojené a před církví, před Bohem, před tímto shromážděním potvrzují, že jste řádně uzavřeli manželství, co Bůh spojil a člověk nerozlučuje. Kdo to řekl? Kristus Pán. Že? To je takzvané ipsissimum verbum, nejvlastnější slovo Kristovo. My samozřejmě víme, že evangelia nejsou stenografický záznam, ale jsou určité metody, jakým lze poznat, že vlastně ten Kristus něco vykonal a řekl, a to sice tak, mimo jedno z kritérií je, že nikde jinde nic takového není. A prostě výrok, co Bůh spojil a člověk nerozlučuje. Nelze, a tohleto pojetí vůbec okolo toho, nelze najít v dobové rabínské, nějaké buddhistické, kdy, nikde to není. To je jenom u Krista. Jo? Takže to je právě, to se má za to, že je skutečně ipsissimum verbum Jezu, či je to nejvlastnější zcela jaksi dané. Prostě zajímavé, podívejte se, když někde jste a někdo hovoří, tak si samozřejmě člověk pamatuje takový to nejvýraznější, takový, co ho nejvíc jako trkne nebo nadzvedne, že jo? Takže tím právě si myslím, že přesto, že ta evangelia jsou napsaná prostě 40 let poté, co Kristus to řekl, tak prostě je to věrné, jo? Tak. Takže máme tady, čili ten souhlas si dali. No a čili on stvrdil, čili jaká je úloha oddávajícího? Udílí snad jim oddávající to manželství? Neudílí, podle pojetí, ale pozor, my jsme západní církev, takzvaně latinská, jo? Čili tam ten oddávající, jaká je úloha? Tak úloha oddávajícího je taková, kterou jsem byl právě vylíčil. Totiž oddávajícím se rozumí ten, kdo je přítomen, musí tam být fyzicky, že jo? Je přítomen. Čili on je taky svědkem, ten oddávající, ale ne jakýmkoliv svědkem, ale kvalifikovaným svědkem. Protože na rozdíl od těch dvou, kteří jsou tam statisté, kteří koukají a poslouchají, on vyžaduje projevení souhlasu, to je to. Potvrďte toto vaše rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. To je to, vyžaduje. Jo? Projevení souhlasu vyžaduje a přijímá ten souhlas jménem církve. Před církví, před Bohem, před shromážděním potvrzuje, že jste uzavřeli manželství, co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Jo? Takže a tím, že my víme, že podle teologie naší západní církve manželství tedy tento oddávající neudílí, nýbrž, že tedy udílejí si to, pokud jsou oni dva pokřtění, pak tedy tím oddávajícím může být nejenom kněz, nýbrž také diakon, jáhem, a světe div se, také laik. Například ctihodná sestra. Kdybyste byla někde v Brazílii, kde prostě ten kněz má 400 km čtverečních a tím letadlem tam lítá tou cestnou, prostě tam brouzdí na tou Amazonii, tak vy byste byla pověřená jako mimo jiné, že byste připravovala ty snoubence prostě a oddávala byste je bez mše. Jo, prostě takhle byste to tam dělala. Nebylo by zbytí. Jo. To nám říkal jeden profesor Marinelli, říkal, že byl někde v Guatemala, někde, nebo prostě v nějaký latinský Americe, a tam, že byla bohoslužba slova s rozdáváním svatého přijímání. A tu samozřejmě nemusí, jako na okně sloužím mši, že jo. Tak tu dělala tam, sloužila sestra, sloužila bohoslužbu slova a s rozdáváním svatého přijímání. A teď ty lidi, těm se to líbilo víc než od faráře. A to sice proto, že piase la mesa de la suora, se nám líbí mše sestry. Porque è, protože je breve, krátka, è bonita, pěkná. Takže breve, bonita, no vidíte, tak když může odsloužit mši, která je krátká a pěkná, tak co by nemohla oddat, že jo, prostě, samozřejmě, že může. Tak tady to je, že jo. To je, že může být ten laik, tady někde to je. Kde chybí kněží a jáhni, může diecézní biskup po předchozím příznivém vyjádření biskupské konference a po obdržení dovolení od apoštolského stolce zmocnit laiky, aby oddávali. A jací, že to musí být laici?
Vybere se vhodný laik, schopný provést poučení snoubenců, jo, čili musíte vyprávět o tom věrném milování taky, jo, prostě taky musíte. Jo? A také schopný řádně vykonat liturgii uzavření manželství. No to není zase tak složitý. Jo, takže byste to zvládla. Tak, dobře. A teď teda se podíváme tedy na to, jaké jsou vady, takzvané vady manželského souhlasu. Pořád se motáme okolo toho souhlasu jako toho základního konstitutivního prvku. Ještě než řeknu ty vady, ještě je tam jedna věc. Jsme řekli, že ta katolička, která jako prostě byla pouze civilně oddaná s tím pánem nepokřtěným třeba, nebo vůbec byli nepokřtěný, vezměme teda ten případ, že teda pán je nepokřtěný a ona zjistila tedy, že v té zpovědi, že by chtěla přijímání a zjistilo se tedy, že není oddána jako před církví a před Bohem, takhle to řekněme. Takže se ta kanonická farma jako učiní prostě třeba těch 40 let poté, co byla uzavřeno to manželství civilně, čili prostě ten souhlas vzájemně žít tam je a takže se to prostě stvrdí před tím oddávajícím. Že jo? A je tam kanonická forma a manželství je platné od té chvíle, kdy to ta dotyčná s tím dotyčným si předali před tím oddávajícím. Že jo? Pak je ještě druhá varianta a to je, že sice spolu chtějí žít, ale dědek je princ Metálovej a vůbec si nepřeje, aby ona pobožnůstkařila, svíčkově babila, nebo jo, prostě nepřeje si to, aby chodila do kostela. Jo, čili prostě je na to alergický. Ale ženská občas po tajmu přece jenom do toho kostelička uteče pod záminkou, že byla déle v bile. Tak, jo. Freud euch Leute, byla hojte. Dobře, tak prostě byla hojte denkt an morgen a ona teda denkt an die heilige Messe. Takže má tu, takže má tu mši svatou. Jo, no dobře, a tam je to tak, že přijde před velebného pána plačky a řekne, že prostě jako, že už se jí nevyplatí s dětka vykopnout. Ne, prostě, že spolu chtějí nadále, že spolu nadále chtějí žít. No znáte od Lucie Bílý, chci být tvou vdovou, ne? To taky, ne, tak dobře, tak. Takže, prostě, že chtějí spolu dále žít, ale že teda ona by chtěla k těm svátostem a že to teda nejde. A ona si myslí, že to už nijak nepůjde. A že skutečně se bude muset nejvíc spolehnout na to, že oni zemře dřív než ona. Ve skutečnosti je tomu, lze tomu odpomoci. Ale to se nemůže konvalidace, jako to, co jsem říkal předtím, splatnění, jako zpětné splatnění. I když teda jsem říkal, že teprve, když si to před oltářem řeknou, v tomto prvním případě, tak prostě teprve od té chvíle manželství je platné před církví, před Bohem. A to druhé, tomu se říká sanace, uzdravení manželství. Ale sanace in radice, v kořeni. A co je tím kořenem manželství? No to je ten souhlas. Zase, to je to, že spolu chtějí žít. Podobně, vezměme si třeba případ, že třeba oni nechtějí spolu žít, je tam sňatkový podvodník, když nazvěme ho tak, a najednou si oni se průběžně na sebe zvyknou, takže vlastně ten konsens tam se zpětně vlastně jako nastane. Jo? Čili se vlastně, to manželství se vnitřně uzdraví z tohoto úhlu pohledu samo, tím, že ta jedna strana, co nechtěla společně žít, takže vlastně žijí společně. No pak jsou, kdy nechtějí obě jako žít jako kolia, že jo, tam takový ty umělý sňatky prostě za účelem dosažení něčeho jiného, než je souhlas, jo, společně žít. Dobře, a ta druhý je teda sanace, uzdravení manželství v základu, a to se řeší kabinetně přes pana biskupa, že, a dostane tedy papír o tom, že jakoby manželství bylo vlastně uzavřeno. Čili zase je tam dispens od kanonické formy, v tom je obsažena. Nebo tam je třeba dispens taky od překážky, protože dědek je nepokřtěný, že jo, pokřtí se, když nechce ani do kostela páchnout na to, že aby se chtěl nechat pokřtít, že jo. Čili bude tam ještě dispens od překážky, jo, od manželské překážky rozdílného náboženství, teda ona, že pokřtěná je, a on, že není. To budete mít někdo, kdo si budete brát nezna Boha, nezna Božku, nebo prostě evangelíka, evangeličku, tak to budete prostě, že jo, budete vyplňovat s velebným pánem sňateční protokol, že jo, a teď tam bude jako u smíšených manželství, a teď tam bude, jako co tam bude,
že teda ta katolická strana, že se já se zavazuji, že budu činit všechno pro to, abych zachoval svou víru a aby naše děti byly pokřtěny a vychovány v katolické víře, budu činit všechno pro to, jo, prostě aby, jo, že sice budu respektovat manžel, teda tu náboženskou svobodu partnera, ale teda, že jsem si vědom závazku, že teda musím, měl bych jako přednostně vychovat katolické. Jo? A ta druhá strana, tam, ta, co, čemu ji může církev zavazovat? K ničemu. Tak tam prostě musí podepsat, že jsem si vědoma, že ten můj nastávající to slíbil. Jo? Takže to je vlastně podmínka k tomu, aby byla udělaná dispens od překážky rozdílného náboženství. To je prostě náležitost. Tak, jinak manželství by bylo jaké? Neplatné. Tak. No ale ono neplatné bylo, protože ona si ho nevzala ani v kostele, že jo, ta paní na to, jo, prostě, tak, takže prostě dostala teda tu sanaci, to uzdravení manželství v samotném základu, jímž to je tedy ten manželský souhlas. A to manželství, pozor, není platné od té chvíle, co vešel v účinnost ten papír, ale je platné od samotného počátku. Jo? Co se tam vyhňáte? Je to tak? No vidíš to. Tak. Takže vidíte, čili jako pořád se motáme a budeme motat okolo toho souhlasu, jako té vůle spolužít. Ale ten souhlas může mít také vady. A to takové, pro některé z nich lze manželství prohlásit za neplatné. Jo. Musíte si uvědomit, jsou překážky manželství, ty se aplikují předtím, než se do manželství vstoupí. Zjišťuje se, zdali tam nějaká není. Ale pak se manželství uzavře a většinou třeba se ani neví, nebo je tam jenom tak nakročeno k tomu, že tam v tom manželství asi nějaká vada bude v toho souhlasu. A to se projeví později. Čili překážka je to logicky, ne? Překážka před a ty vady po. Takže, a teď kterou tu vadu bychom si vzali nejdřív, takovou nějakou srozumitelnější? Tak takový ten metus, to je strach, vážný strach. No, jako, jak to tam bylo? První otázka v tom skrutiniu, že jo? Chcete uzavřít manželství? Ptám se vás před církví, před Bohem. Je to vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Čili jsme řekli, svobodné není, když tam je nějaký ten nátlak, metus. Neplatné je tedy, vidíte, to je vada souhlasu. Neplatné je manželství, čili lze zneplatnit manželství, když se to dokáže. Uzavřené pod vlivem násilí, no že by tam prostě někdo s nožem, to už jako, tak to je spíš z nějakých filmů, že jo. Násilí nebo vážného strachu, způsobeného zvnějšku i neúmyslně. No, nespravedlivý strach, neúmyslný, kdy je dotyčný nucen zvolit manželství, aby se zbavil násilí nebo strachu. To znamená, že prostě je tedy jaksi za situace, ta dotyčná osoba, že když bychom dali na misku vah, na jednu bychom dali jako vůli manželství uzavřít, no, tu sňatečnou vůli, nebo jak bychom jsme to mohli nazvat. A na druhou stranu prostě tu vůli někoho druhého, nebo ty okolnosti, které způsobují tenhle ten tlak. A teďka jde o to, co převáží. Že jo? A když převáží tady ten tlak zvnějšku, tak lze manželství prohlásit za neplatné. Jako, čili, tak já vám řeknu, jak ta story asi proběhne. No, to bylo dřív, teďka už to tak není, ale třeba takové to 16-letá, že jo. Tak jo, byli jsme na taneční zábavě a tam prostě jsem si připila trochu víc, že jo, a byl tam Franta, zapracovala příroda a dítě bylo, hezky, zapracovala příroda, to je hrozně hezká formulace, a dítě bylo na cestě. Tak, přišla jsem plačky domů k mámě, řekla jsem jí, že se stalo tohle. Máma řekla, vzít si to nenecháš, to by byla vražda, ale nemůžu tě nechat neprovdanou. Co by tomu řekla celá vesnice? No a teďka, a vzhledem k tomu, že otec doma dělal peklo, protože pořád pil, tak přesto, že jsem si toho Frantu nějak ani vlastně vzít nechtěla, tak jsem si ho vzala. No jak asi takový manželství dopadlo, se můžeme jen dohadovat. No prostě se rozvedli a teď prostě tato lehkomyslná kdys dívčina nabírá postupně rozum a nabírá dokonce svatou víru,
že jo, ti vlastně jako vzali se v kostele, že jo, tak prostě ale jako s tou vírou moc společný asi neměli, že jo. A teď nyní tedy najde fešného katolíka a řekl, já jsem si zkazila život, no caparta mám, ale on je teda tak hodnej, že si mě vezme i s ním a já potřebuju mít tátu pro toho, že jo, pro něho. No dobře, tak jako, a co teď, ale je rozvedená, že jo, civilně rozvedená, což svatá matka církev neuznává, takže rozvedená. Takže podá žádost na církevní soud o přezkoumání platnosti tohoto manželství. O přezkoumání platnosti, že jo. Či napíšu já, že já, ta, jo, jsem si vzala Františka toho a toho, v kostele tam a tam, že jo, prostě. No a teďka prostě tam mírně popíše v té žalobě té žádosti tu story, že jo. No a tedy, jako, že výsledkem je tedy, že žádá o prohlášení manželství neplatné z důvodu vážného strachu způsobeného zvnějšku, prostě kánon 1103. Kanonické právo se tak, jo, že prostě jako leges zákony má civilní právo a kánony má právo kanonické. Dobře. Takže prostě potom, co se bude dít dál, tak soud sám o sobě je jaksi instituce inertní, nevykonává nic, pokud jaksi není jaksi k tomu vyzván, že jo. A často nevykonává nic, ani když vyzván je, že jo, nebo dlouho to trvá, než něco konat začne. No dobře, takže prostě přijde tato žaloba a prozkoumá se, zda má fundamentum in re. Zda tedy opravdu vůbec má smysl ten proces zahájit. No, nesmírně často přichází otázka, jako kolik procent jako potom je úspěšných, jako jo. To se vůbec říct nedá v tom smyslu, že prostě přijde jako prostě se poradit někdo. A jako je to tak jasný, že to nemá naději na úspěch, že prostě ani vlastně to do té takové pomyslné statistiky nepřijde. A nebo podobně někdo dá tu žalobu, ale ukazuje se, že to jako nejde, že jo. Čili potom už jenom z toho, co tam jako projde, pak třeba už jistě nadpoloviční většina má takzvaně teda šanci na úspěch. Ale není tam právě něco jiného je v tom, že na rozdíl od civilního rozvodu, který lze jako tři roky pořád jako prodlužovat, jako než jako prostě oddalovat, jo, tak prostě tak na něj vlastně je právní nárok na rozvod vlastně. Když to na zneplatnění manželství nárok není. Na co má žadatel právo? Ne na to, aby mu to vyšlo, ale na spravedlivý rozsudek. Na spravedlivý rozsudek. Čili smyslem třeba v tomto případě je prostě skutečně na základě svědeckých výpovědí či jiných dalších důkazů dát dohromady, jestli skutečně to tak bylo, jestli si toho Frantu vlastně vzít nechtěla a jestli prostě fabuluje takhle okolo toho. Jo. Pak je třeba někdy problém důkazní nouze. Někdy říkají, no my jsme si to nechávali mezi sebou, my jsme nikomu neříkali. A tomu můžete věřit tisíckrát a nemá to šanci na úspěch. Nemá. No, prostě jako musí se to dokázat na veřejném, na vnějším fóru takzvaně, že jo. Čili prostě, když to nelze dokázat, tak prostě, jako, ano, musí, to je právě, že ta lidská spravedlnost, i když teda církevní spravedlnost je boholidská, no dobře, ale přesto je to pozemská spravedlnost, jo. Takže prostě má omezené prostředky, které jsou na této zemi, že jo. Čili pak se ten zbytek se přinechá spravedlnosti vyšší. Dobře. Jinak mimochodem ty rozsudky začínají invokácio Dei, jako prostě s vzýváním pána, čili jako in nomine Domine, ve jménu páně, jo, prostě, no to není jako ve jménu republiky, jo, nebo, jo, prostě je to, čili to není jako, že jménem božím se jako vynáší, nerozumí, ale on se spíš jménem církve, jo, ale je to vzývání božího jména, jo, a taky před tím vydáním toho rozsudku by se měli pomodlit, jo, tam je, takže to invokácio tam vlastně je napsaný, že vlastně bylo, jo, tak. Takže máme teda ten metus gravis. Takže se tam, to je prostě typický vlastně z těch vad souhlasu. Ale pojďme se podívat na tu, která se soudí nejčastěji. A to je takzvaná 95.3. Kánon 1095, bod 3. To je náš každodenní chlebíček. Tak se podíváme se na to, on ten kánon je nový. Ono, je to totiž právo přirozené. Přeci platí starodávná zásada, že není možné někoho nutit k tomu, co není schopen vykonat. Logické, že jo. No, to znamená, že teďka to má ty tři podoby, jedničku, dvojku a trojku. Nespůsobilý pro uzavření manželství jsou incapaces,
Jo, nemají kapacitu. Tam ty, když byla ta překážka, to byly inhabiles, že nebyli habili, nebyli jako způsobilí už předem, jo. Ale tady vlastně jsou nespůsobilí v tom smyslu, že se to ukáže. Jo? A teď pozor. Kdo nemají dostatečné užívání rozumu? To znamená, že normálně mají, ale v ten moment nemají. Manžel je svetován, že jo. Tak prostě, jo, my jsem byl v nějakých přednáškách, v německojazyčné oblasti bylo za několik let prostě 15 kaus tohoto typu. Jo, potom. Takže dobře, ne, ale to je málo kdy. Ale teď pozor. Kdo mají závažnou poruchu soudnosti co do podstatných práv a povinností manželských, které se předávají a přijímají. Porucha soudnosti. Totiž jako úsudku. No prostě máte jako nějakého geniálního jaderního fyzika tady někde, že jo? Ten jako prostě hrabe v těch nejpodrobnějších podrobnostech, ale kaničku u bod si jak si zavázat ne vždy umí, natož aby prostě věděl, co obnáší teda takový ten každodenní starost o ten rodinný provoz a takhle to jde úplně mimo něj, že jo. No nejhorší jsou filozofové. Filozofé, ty spitují běh veškerenstva, ale o to horší jsou teda ta jejich manželství, že jo. Tak jako, takže, tak, domají, čili, prosím vás, ještě na té soudnosti, když jsme o těch filozofů, máte od Kanta kritika čistého rozumu, kritika praktického rozumu a kritika soudnosti, Urteilskraft. Čili to je schopnost člověka učinit praktický úsudek. Jako, čili něco jiného. Já mám na to, abych se oženil. Jo? To může někdo říct o sobě. Ale mám na to, abych se oženil s touto konkrétní, dotyčnou prostě, když ale vidím, že ona je třeba závislá na té mamince, anebo obráceně, já jsem závislý, on si to ale právě neuvědomuje. Tam si to neuvědomuje, že on je závislý na té matince, čili prostě, no my se ale z toho našeho dvojpatrového baráku nepřestěhujeme, to já bych přeci mamince nemohl udělat. Já bych to mamince, ale to, vy se tomu smějete, to je hrozně často, já bych to mamince nemohl udělat. Pupeční šňůra přestřižena nebyla. Takže prostě, čili jinými slovy, to je typický příklad, kdy on tu soudnost nemá. Proto opustí muž otce i matku a přilne ke své ženě a stanou se ti dva jedním tělem, jednou bytostí. Takže to tam není u něho. Protože, jako říkám, to je, on má manželský trojúhelník, kdy teda vlastně tím nejdůležitějším je tam ta matinka. Jo, tak tam právě mu schází teda ten úsudek, jo, to jsou lidi, jo, potom jako takový vloženě egoistický lidi, kteří mají zájem jen o sebe, čili závislost na rodiči, jako závislost na sobě v podstatě, že ten člověk jako nevyjde ze sebe. Samozřejmě vidíte, že ty věci se dost těžko pak už dokazují, že jo, tyhleto. Tak, a teďka, ale ta trojka, teď pozor, incapaces, nespůsobilí k uzavření manželství jsou ti, kdo z psychických důvodů nejsou schopni převzít manželské povinnosti. Dřív, když jsi řekl manželské povinnosti, tak jsem myslel jenom na to jedno, že jo? Ne, manželské povinnosti to jsou prostě, že jo, prostě úloha, jako u chlapa, že jo, úloha. Otce, manžela, živitele rodiny, jo, prostě tyhle ty, ne jakékoliv, ne, prostě jako hadící na zahradě švihat, ale to jako, samozřejmě některý ty ženský to považují za vrchol jaksi lásky, ale jako prostě normálně, prostě ty základní, prostě ty základní role, tam je pámbu postavil, že jo, v tom manželství, takže ty základní, že jo, z psychických důvodů nejsou schopni, to znamená, ne, že by to jako obtížně plnili, nebo se jim nechtělo plnit, ale prostě z psychických důvodů nejsou schopni. Někdy to budle se říká, že to je vlastně jako, jak máte fyzickou, když se řekl krásně, tělesná nemohoucnost, impotence. Čili teď máte fyzickou, teda tělesnou nemohoucnost a tohle to by byla teda mravní nemohoucnost, jo? Mravní impotence. Tak a teďka ale pozor, to slovo psychických se objevilo poprvé jako za to je jako 1983, tak v podstatě za 2000 let církve skoro se poprvé objevilo v nějakém zákoně církve slovo psychický. No a teď si představte,
Že to je žalovanou na nějakou luxusní inženýrku, která si dokonale lakuje nechty, je přesvědčená o tom, že zvládá skvěle svou práci, že jo. A teďka prostě ta žaloba, prostě církevní soud žalobu přijal a je tam napsáno, že teda ta žalobce, formálně jde o řízení sporné, čili on žádá o přezkoumání a on vlastně vykopává teda ten žadatel o přezkoumání, zda tedy ta smlouva manželská se naplnila z psychických důvodů. Ku příkladu v tomhle případě, zda prostě skutečně ta druhá strana byla schopna převzít podstatné manželské, nebo to může i žalovat na sebe, jo, prostě a tak dále. Jo? No a teď dobře, a teda ta inženýrka dostane teda kopii, se jí musí zaslat té žaloby. No a teď ona začne vidět červeně, že jo. Protože jako, to jsem nějaký blázen, já tady jsem titulovaná, já jsem tady dosáhla, já jsem tady, no prostě tady napíše pamflet do rudýho práva, že jo, nebo jo, ještě no, se rozčílí, že jo. No, tak ale to, co se myslí tím psychický, no to je v tom nejširším slova smyslu, ono je těžko to nějakým jiným slovem prostě nahradit. Nemáte pocit, že vás poslední dobou někdo pronásleduje? Vidíte, to je zrovna jedna z těch. No to, že mám pocit, ještě neznamená, že opravdu nepronásleduje, že jo? Dobře, takže tak. Čili prosím vás, teď abychom si uvědomili, když vezmeme teda tu psychiku, to, že někdo má, jak se říká, papíry na hlavu, nebo že má prostě nějakou psychiatrickou diagnózu, ještě samo o sobě vůbec neznamená, že by byl nespůsobilý převzít manželské poměry. To neznamená. Můžou být svodci oba dva a můžou si v tom vyhovovat a to manželství prostě, víte, to je krásný kritérium, že manželské soužití je alespoň obstojné. Alespoň obstojné. Dobře, takže, ale pozor, může být daleko menší nediagnostikovaná záležitost, která způsobí takovou rotiku v tom manželství, že prostě úplně zničí to plnění té smlouvy, že jo, lásku, úctu, věrnost, prostě zničí. Že to není obstojné, že to prostě, a je tam, pozor, ta porucha v té osobě alespoň latentně už je v době uzavírání manželství. Čili takový ta rozvodová mentalita, že no, tak my jsme se vzali, tak bylo to tak nějaký dobrý, že jo, tak děti nám odrostly, jsem zjistila, že už si nerozumíme, tak jsem si našla jinýho chlapa, a on říkal, no, když ty můžeš, tak já si najdu taky jinou ženskou, že jo, tak jsme se dohodli, se rozvedem. To není ono. Jo? Tohle to je daleko závažnější. No dobře, ale teda přeci víme, že většinou to jsou nějaké popsatelné psychické poruchy, které pak takovou rotiku v tom manželství udělají. Takže, no prostě třeba, no co dneska je typický? Poruchy jaksi organické, třeba alkoholismus, těžký alkoholismus, jo? FET, závislost na těch hernách, že jo, podobně. Jo, čili to je typická dnešní sféra tadyhle toho. No, pak máte krásně oligofrenie, či vrozená nebo získaná v raném dětství psychická vada. A tam se mi líbí ty formy, už jsem dal krátko zraky. Forma mírná je slabomyslnost. Forma silnější je imbecilie, ještě silnější idiocie a extrémní je živočišná psychika. Tak to se, ale pak je tam ještě co, tak jsou třeba diagnózy, neurózy, úzkostné, depresivní, fobické, hypochondrické. Tam jde o to, že i poté, co se zkoušelo, některý prostě lidi to neuznají, že to mají, že jo? Jiní, kteří uznají a zkoušejí prostě to léčit a přesto to nejde a to manželství to nadále ničí, no se rozvedou, že jo? A lze potom podat žalobu na církevní soud. Zdali pak manželství nelze prohlásit od samotného počátku za neplatné, z důvodu psychické nespůsobilosti strany nežalující převzít podstatné manželské povinnosti. No, samozřejmě do těch psychických patří také sexuální. No tam jako člověk si myslí, že už všechno ví a vždycky se něco nového dozví na tom. Jo, tak měli jsme tam Gruppensex, teda jako, že pěstovali, jako, ne na církevním soudu, jako v papírech na církevním soudu. Jo, či byl Gruppensex, byl
voajerismus, že prej musí jít, že prej, on říkal, že musí ohlásit nějakou nehodu na policii a zjistila, že on tam jako chodí jako a se odhaluje někde v parku, že jo. Tak to jsme měli taky. No a co jsme ještě měli? Jo, transvestitismus. No, tak to byla velmi šťavnatá kauza, to popíšu, že teď pozor, katolická psycholožka si vzala chlapa pětkrát rozvedenýho. Teď pozor, tím, že on byl jako mimino katolicky pokřtěn, ale všechna ta manželství byla uzavírána civilně, tak všechna tato manželství byla jaká? Neplatná. Protože nesplnil kanonickou formu příslušního dávajícího svědkové. Takže byl volný církevně. No tak po šesté to tedy vzal v kostele s dotyčnou. Tak. Ale ona pak zjistila, že když mu bylo asi 14, našel někde dámskou paruku, dal si ji na hlavu, kouknul se na sebe do zrcadla a zjistil, že si se líbí. Že si se líbí. Jo? Tak. No. A nejenom to, ale jak on si vyženoval různý ty syny a tak v těch manželstvích, tak jeden ho naučil na heroin, ne na heroin, něco, kokain, myslím, jo. No, teď ta Káča, psycholožka prostě, normálně vám jako během známosti si s ním dává teda koks a myslí si, že to je jako nějaká úplně výjimečná věc a vůbec jí nenapadne, že proto je to jeho zvyk, že jo, prostě. Čili vlastně manželství se utrácelo za luxusní kozačky a za kokain, že jo, tak jako prostě tak může, jako když se rozvedli, může svatá matka církev, která je jinak proti rozvodu, může snad prohlásit toto manželství. Bylo by spravedlivé, kdyby neprohlásila takovéto manželství za neplatné. No, když ta Káča bys to zasloužila, ale dobře. No ta její máma říkala, no prostě ty jsi psycholožka, radíš druhým. No, prostě, jo. Takže prostě jiným pomohl, sám sobě pomoci nemůže, jo. Takže takhle to chodí. To. Tak jsme měli, dobře, tak vám řeknu nějakou kauzu. No, je to zneplatněný, samozřejmě. Je volná si vzít někoho jiného. No a zase, to možná 7x rozvedený. Ale pozor. Jsou opravdu ženy. Některé ženy mají charakter trpitelek a jakoby snášejí to dlouho, sebe obětují a tohle, rozvedou se a pak si najdou stejného. Ne, opravdu, protože jako oni, to je intuitivní prostě tužba, jako taková jakoby jakýsi masochismus, jo? Prostě snášet utrpení, že jo? Obětovat se. Tak dobře, jak jsme tam měli třeba takovou, kde ona zhubla na 38 kilo. A do nějakého časopisu napsala svoji story o tom, jak počala dítě s andělem. S andělem. Ale ona nepočala žádný, jenom hubla, že jo. A říkala, že se s Ježíšem Kristem radila o všem, také třeba o tom, zda jít na WC nebo ne. Jo? No, a pak jsme tam měli svědectví děkana z nejmenovaného města Kolína, za které říkal, ona zazvonila u mě na faře. Řekla, že Duch Svatý jí zjevil, že mě má léčit. A teď prostě to jsem říkal, jsem měl zrovna něco na noze, nějakou tu trombózu, no tak ona takhle po té noze jela a pak vyjížděla jakoby výš. No a pak řekla, že bez toho, aby mě objela, neodejde. Pak vyšla a dala si cigaretu. Takže to je, tím to skončilo. No ale tak prostě byla to dáma zvláštní, že jo. Nebo jsme tam měli zase třeba něco, jo, čili vidíte, jak co, jako chci ukázat, jakože, že tam to zní tak obecně. Kdo z psychických důvodů nejsou schopni přežít procesně manželské poměrnosti, tak abyste si představili, co za tím může být, že jo. No, čekajte, tak možná taky ještě se něco vzpomenu. No, jsem chtěl nějakou jednu ještě kauzu říct. No dobře, tak půjdeme na něco jiného. Dobře, ale některé ty psychické nemoci jsou léčitelné. No však já taky říkám o tom, že prostě jako, když je to léčitelné a vyléčí se to, a hlavně, když to
jako když to, když manželství se stane alespoň obstojným za soužití, jo, tak prostě jako není důvod to zneplatňovat. To je prostě jako ono většinou to je, že už jako si jako mléko už je rozbito, jo, prostě teda krajáš, jo, prostě takže. Jo, ještě jsem si chtěl vzpomnout, kdy on říkal své nastávající: a vezmeš si mě i s Jirkou? Nemusím snad pokračovat. No, nebo je to zajímavý pokračovat, no. Takže prostě jako, teda byl schopen, jako tak, že ona byla jsem ráda, že má kamaráda, se kterým jezdí na kole, že nechodí do hospody a že prostě tohle. No, ale jako, a pak najednou začal můj manžel strádat. A nevěděla jsem to psychicky, všechno jsme zkoušeli, prostě jako nějakou léčbu a to. No a pak z něho vylezlo, že Jirka si našel nějakýho Vaška. Jo, Jirka si našel Vaška, no, ale potom se nějak všichni, tak jako to hned se rozvedla teda, jo, jako jsme to zneplatnili, ale jako že si ale pořád ho váží, toho Petra, manžel Petr, a že si ho jako pořád váží a že je výborným otcem toho dítěte, jo, že prostě to jako dítě nějak byl schopen vyrobit, jo, a teda, jo, že dokonce Vašek dělá v nějaký kosmetice a chodí dokonce k ním domů, zase jako už, no je to prostě idylický manželský čtyřúhelník. Takže to. Nebo jsme měli, jo, jako přišla mi uplakaná paní, že její vnučka bude muset, jako že jí 13 a že prostě bude si muset píchat inzulín na dosmrti a jak to pán Bůh mohl dopustit. Tak jsem říkal, milá paní, my jsme měli takovouhle kauzu. Chlapci bylo 5, jo, synovi, a už si musel jako píchat inzulín, ale nedosti na tom, přijde zajímavé vyústění, že přišli za tou matkou nějaký manželé a začali na ní řvát, že už to musí skončit. Ona nevěděla, co musí skončit. No totiž, že její manžel žije s jejich 15-letým synem. Jo, takže prostě neštěstí nechodí po horách, jo, to prostě, no. Tak, pojďme se podívat na něco ještě. Tady je hrozně roztomilá věc. Ke vzniku manželského souhlasu je nutné, aby uzavírající strany alespoň věděli, minimální náležitost, jo, alespoň věděli, že manželství je trvalé společenství mezi mužem a ženou zaměřené k potomstvu, které vzniká na základě nějaké sexuální součinnosti. Nějaké. Tak to je velice decentní. Že jo, tak. Teďka máme hrozně zajímavou věc. Jo, error a dolus. Error je omyl. Omyl v osobě. To může se stát. Omyl v osobě, že jsou to jednovaječní dvojčata. A může teda jako se si vzít Frantu místo Jendy. Ale pak je omyl ve vlastnosti osoby, která je jako direct et principialiter, čili je vyžadována přímo a hlavně. Čili ona řekne, vždycky jsem si chtěla vzít věřícího, a když teda nevzít věřícího, tak alespoň takového, který by moji víru toleroval, s tím, že mám tam tajnou tužbu, abych takovým vzorným příkladem žila, že on by, i on by svatou víru přijal a spolu bychom děti ve víře vychovávali a prostě takhle. Takže s tím ona do toho jde. A oni, no to víš, Haničko, no to já tě tak mil, no to víš, no určitě dřív tomu později se nechám pokřtít a to samozřejmě ty děti. Brzy po svatbě se ukázalo, že, to je krásná formulace, brzy po svatbě se ukázalo, že, a teď začnou teda ty litanie, že jo. No snad jsi nemyslela, že no ty jsi náboženská fanatička, jo, prostě, jako prostě čili úplně otočil. No ale ona directed principialiter vyžadovala, jako, to se dá říct, vlastnost je jako taková ta tolerance k té víře, že jo. Jo, tak a to prostě on jí nasliboval a nesplnil, takže jí uvedl, to je krásný slovo, krásná formulace. Uvedl jí v omyl za účelem vylákání manželského souhlasu. Myslím, že to vylákání, jo? Vylákání manželského souhlasu. Tak a teďka, co říká obecná zkušenost? Že když když je někdo uveden v omyl, tak často podvodem. No, že ten omyl a podvod spolu souvisí, že jo? Tak vlastně do nového kodexu, tak v novém kodexu je to nový, to s tou psychikou je nový, ale nový je taky podvod, jo? A ten podvod je ale taky přirozené právo.
přece vlastně, když někdo byl podveden, tak přeci bychom neměli ho tím vázat, když byl, jako když byl podveden, že jo? Nemůžu plnit, jako nemůžu, nechce, nemůže po mně z hlediska spravedlnosti nikdo chtít, abych plnil to, co jsem, do čeho jsem vlastně vstoupil na základě podvodu té druhé strany, že jo? To je přirozené právo, že jo? Takže neplatně uzavírá manželství, kdo byl oklamán podvodem za účelem dosažení souhlasu, to je to vylákání, když se podvod týká nějaké vlastnosti druhé strany a tato vlastnost může ze své povahy vážně narušit společenství manželského života. Takže nějaké vlastnosti, která může spáchat v tom manželství rotiku. Tak která taková vlastnost by to byla? Jedna norma z manželských překážek přímo odkazuje na tenhle podvod, a to je sice neplodnost. Neplodnost, čili neschopnost k souloži je manželskou překážkou. Jo? Neschopnost k souloži předchozí a trvalá, čili ještě předtím, než uzavřeme manželství, a nevyléčitelná, jo? Trvalá. Ať na straně muže nebo ženy, jasný, ať absolutní nebo relativní, čili že vlastně ten muž s tou dotyčnou nemůže, ale s nimi by mohl, jo? Nebo obráceně, že jo? Nebo relativní, čili jenom s tou nemůže, že jo? Prostě třeba, jo? Zneplodňuje manželství co do podstaty, to je jasný, že jo? A teďka ale pozor, neplodnost, sterilita, manželství nezakazuje ani nezneplatňuje samo o sobě. Při zachování kanonu 1098, a to je ten podvod, čili ona ví, že je neplodná, ale vyláká manželský souhlas z něj, jo? A teď prostě o to se pokoušejí, teď on neví, čím to je, teď dělají, že chodí k tomu gynekologovi, přitom ona už to dávno ví, jo, prostě, no a pak to vyhřezne, no. No a jo, náhodou je blbec, ono vždycky jako nic nezůstane skryto, jak říká Kristus Pán, jo. Takže prostě se to projeví, no tak prostě dojde k takové manželské krizi, že se rozvedou, tak zase on podá návrh na církevní soud, že jo, zdali manželství nebylo neplatné z důvodu, tedy odvodu, do kterého jsem byl uveden, že jo, prostě tímto jednáním zamlčovacím. Takže to je dolus, podvod. Máme tady 1101, paragraf 1, a to je nejdřív krásná domněnka, vyvratitelná domněnka. Předpokládá se, že vnitřní souhlas odpovídá slovům nebo znamením použitým při uzavírání manželství. To znamená, že oni si tam dají tu ruku, jako cvrlikají, vrkají, jo, prostě a teď tam říkají ten souhlas. A tak člověk jako si říká, obecná zkušenost nám říká, že to myslí vážně. I když je to načančané a nadýchané, ale prostě, že prostě jsou za těmi slovy, že když říkne odevzdávám se a přijímat, že opravdu chce odevzdat a přijímat, že slibuje lásku, ústu a věrnost a že před tím, jak tam říkal, že chce ty děti a chce to na celý život takhle, jo, takže prostě se má za to, že tomu tak bývá v drtivé většině případů. Může se však stát, a to je právě ta simulace. Simulace totální, anebo simulace parciální. Částečná, nebo úplná, nebo částečná. Tak neplatně se uzavírá manželství, jestliže jedna nebo obě strany vylučují manželství pozitivním úkonem vůle, samo manželství, pozitivní úkon vůle, jo? Samo manželství, no tak samo manželství se řekl, jako sňatkový podvodník, že jo? Nebo jsou to právě takové ty sňatky za účelem jiným, než odevzdat se přijmout, jo? Z nějakých jako důchodových důvodů, nebo že si vezme Nigerijce, aby mohl emigrovat a podobně, že jo? Takže, a pozor, teď to je zajímavá věc, že tady to zkoumá, jestli to není podvod taky stát v těchto případech, jo? Jinak prostě tento pojetí, civilní pojetí manželství je strašně rozvolněné, ale pokud v něčem se jako podobá, tak tady právě jde o to, i tomu státu, že vlastně to nesmí být podvod, ale ne sňatkový podvodníka, ale prostě v těchto těch případech právě třeba těch mezinárodních, kde prostě na to třeba dbát z důvodu azylové politiky a podobně, že jo. Takže tohleto. Tak totální manželství, anebo některý podstatný prvek manželství, nebo některou podstatnou vlastnost. Takže, už jsem vám tady nabídnul tu nevěru, jo, že vlastně on jaksi je přesvědčen, že prostě ta ne... Pochopte, ono tam jde o to, že ti, kdo uzavřeli církevní manželství,
Většina těch, co uzavírá i v našich podmínkách církevní manželství, jsou pokřtěný neznabozy. Jsou pokřtěný neznabozy, jo? Čili, a i když velebný pán tam říká zlatá slova o tom věrném milování a tohleto, no tak jedním uchem, tam druhým, nebo si to se zájmem poslechnou, ale ty kulturní vzorce, ve kterých se pohybují a všechno to, co, co už prožili a takhle, už vystřídal těch partnerek, je, jako kolik, prostě, jo, takže prostě, tak je to vlastně k tomu nepřivede. Jako to, to není možné jako nějakým byť se lepším vykládáním tomu člověku jako něco úplně změnit. Ale jsou některé indicie, kdy dokonce se říká v té zelené knize, jak mě Vladimír správně opravil, tak tam se dokonce říká v tom úvodu, že když zjistí, že jedna nebo obě strany vylučují právě nějaký ten prvek, tak by neměl přistoupit k oddavkám. A říct jim, že ne on jim zabraně, ale oni svým přístupem chtějí uzavřít jiný typ smlouvy, než, než se v církvi uzavírá. Například objevíli se, zjistili ten, ten dotyčný kněz, nebo že, nebo oni prozradí zcela, jako třeba bezelstně prozradí, bezelstně, že mají předmanželskou smlouvu pro případ, že se rozvedou. To, pro, to řeknou bezelstně, že jo. To pochází, a předmanželské smlouvy jsou jako z židovského práva vlastně. No, takže, takže a když to zjistí, tak co by měl ten kněz říct, tak, tak buď církevní svatba, nebo to, buď, nebo, jo, čili prostě žádná prostě předmanželská smlouva nemá být, protože počítá s alternativou rozvodu, jo. Jako, tam je přece jedna z těch otázek, zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano, ano. No a tady máte přece, že předpokládá se, že vnitřní souhlas odpovídá slovům nebo znamením použitým při uzavření manželství. No to je proti tomu předpokladu, že jo. Čili tady tohle to nebylo vyloučení věrnosti, ale vyloučení, vyloučení nerozlučnosti. Vyloučení dětí. Vyloučení bonum prolis. Proletáři mají jenom děti, pros prolis. Tak, vyloučení dětí, to je takový to dnešní, že jo. Až, že jo, prostě dítě bude až, budeme a až, všechno bude až, pak už jako se rozvedli, a dítě je někde v aši, aži, prostě. A manželství je v kaši. Tak. Takže prostě, takže taky to, to manželství lze prohlásit neplatným, že jo. Chcete založit rodinu, ptám se vás před církví, před Bohem, prostě, jo, prostě, že přijmete děti od Boha, ochotně budete vychovávat podle Božího zákona, ano, ano. Takže, takže tak. Samozřejmě, že třeba když je ta sterilita a neplodnost, můžou taky uvažovat o adopci a podobně, že jo. Tak, takový kardinální důkaz v tomhletom vyloučení dobra dětí je, když se kladně odpoví třeba nějaký ten svědek na otázku, která zní takto. Vedli manželé po celou dobu trvání soužití intimní život tak, aby k početí dítěte dojít nemohlo? A když zazní ano, a u druhého svědka taky ano, tak prostě to je jako, a oni sami řeknou, jo, prostě používala jsem, jak se jmenuje, cilest, nebo to, jo, prostě, takže, takže prostě to je vlastně takový ten základní důkaz prostě toho, že teda ta ochota, že nikdy, nikdy jaksi nevynechali, nebo jak se dneska říká, že jo. Tak to je vyloučení dobra dětí, pak je třeba ještě vyloučení svátostnosti. Vyloučení svátostnosti, stejně jako, jako, to, to ne, jako ani velebný pán nezná traktát o svátosti manželství pořádně, že jo. Že tam ta svátostnost znamená, že ty, ty lidi respektují, že to je posvátný svazek, že jo. Když se tomu vysmívá, pak schválně si z toho tropí šašky jako i při tom obřadu, že jo. Huláká tam prostě opije se na, na veselce a řekne, že to pro něj to církevní nemá vůbec žádný smysl. No tak to je vyloučení svátostnost. Nebo tam je, k tomu, ať mi pomáhá Bůh a prostě jako úmyslně řekne, já to vynechám a vynechá. Jo, jak je tam to k tomu, ať mi pomáhá Bůh. Dobře, tak já myslím, že jsme tak takový ty, ty věci probrali a můžeme přejít pokojně k dotazům. Jak dlouho, kolik je času? Jo, to jsem mlel dlouho. Vůbec ne, hodinu a půl. Jak přednáška vysokoškolská. No jo. Ano, většinou to tak kvůli tomu dělí, ale ne vždycky. Někdo třeba řekne, že chci, že třeba chci to mít před Bohem prostě jasný. Jo? Prostě, že zatím ještě nikoho nemám, ale jo, jo? Čímž pádem taky, že jo,
No jo, čili ten výsledek toho je, že se mohou zjít. Teď pozor, ještě. Když jsou nějaký tyhle, co dělají ten psychický rozruch, třeba ty alkoholici a takhle, tak tam se ještě připíše takzvaná zápověď uzavřít manželství nové, kterou může dispenzovat prostě ale ordinář, čili by měl prozkoumat, ordinář, biskup, generální vikář, prostě vyšší církevní autorita může dispenzovat, teda odpustit tuhle tu zápověď uzavření nového manželství, ale měla by se přezkoumat, teda mělo by se přezkoumat, jestli prostě ještě takhle nasává, nebo já nevím, prostě rozumím si, jo? Tady je napsaný, moment, že dá příslib, že se ze svých sil bude snažit, aby všechny děti byly pokřtěny a vychovány. Ze svých sil to neznamená z takových sil, až zničí manželství, že jo? Jo, čili tady je to vinkul, to pouto manželské, které je prostě základem. Teď samozřejmě tý formuly toho příslibu, podle jak máme i ty nové prostě snubní protokoly, tam je, že budu respektovat náboženskou svobodu partnera, partnerky, jo. Čili jinými slovy, je to vlastně takový vztyčený ukazovák pro toho katolíka. Katolíče, budiš si vědom, že prostě ten hlavní, jako zachovej svou víru, že jo, a to. Jenomže, jak to bývá ve skutečnosti? Ve skutečnosti, jako dost často se stává, že oba jsou vlažní a že toho nechají zcela. Jindy se stane, že vlažnější je ta nekatolická strana a tam je ta volba jasná, že jo. A zajímavé právě je, že prostě tak nějak to kombinují, že jo, že prostě třeba synové chodí teda jako třeba na Sunday School do nějakého toho baptistického sboru, ale zároveň také ministrují na katolickém. Je to všechno prostě, jako ta paleta je prostě jako doširoka rozevřená. No. Je pravda, že někdy to rotiku dělá, to je pravda. Jo. Má, jak jsem říkal, jak ona řekne, chtěla jsem si před Bohem a před církví prostě si to vyjasnit, jo, prostě jak to manželské, protože tam se, pozor, když jsou dva pokřtění, když jsou dva pokřtění, tam se rozhoduje o platnosti, svátosti. Čili to je velmi závažná věc, čili je správný, když ta osoba teda má jistotu o tom, že svátost platná je, anebo není. Jo, to je dost důležitý pro tu spásu člověka, že jo, prostě. A že je teda jako v tom případě, že není, je otevřená prostě novýmu manželství, třeba se děti nenarodily tomu, a prostě, čili ona jako chce být rodičkou, matkou, že jo, tak prostě ano, její cesta spásy na tomto světě, která bude, pro, jako pokud teda obstojí, tak se promítnuta do věčnosti, spočívá v tom, že bude chtít vychovávat děti a k tomu se může uzavřít nový manželství, jo? Prostě rozumím si, čili to je ta cesta spásy, to nejsou žádný nějaký jako zácný, jako nějaký jako mimořádnosti. To jsou celkem věci jako řádný, no, takový. Prostě ten člověk taky nebyl normální, že jo, jak jsem říkal, ten jo, a prostě a ta ženská měla rozum, mít rozum, že jo, jako, že jo, tahle to, čili to, tam není chyba v tom systému, tam je chyba v těch lidech, že jo, ale chci říct, třeba Francie si nedovede představit, že by francouzský občan měl pouze církevní sňatek. To znamená, že ať kdekoliv, francouzský občan musí uzavřít civilní sňatek. Pak třeba může církevní, to je jedno, ale prostě to. Podobně, čili když někdo se narodí jako Francouz, má státní občanství a plyne mu z toho to, že když by se chtěl ženit, vdávat, tak musí mít. Čili tu Francouzskou republiku nezajímá, kdybyste měli 1000 církevních svateb. A podobně, katolická církev má, jako ten vztah k církvi není dán občanstvím, jako ke státu, ale křtem, že jo. A tady se říká jasně, že manželství katolíků, pokřtěných, je-li aspoň jeden katolík, se řídí i kanonickým právem. A kanonické právo vyžaduje co? Kanonickou formu, příslušný oddávající a dva svědkové. Čili ty lidi to nesplnili. Kanonický právo je dost pružný, že prostě, kdyby bylo jako civilní manželství, to už jsem to říkal, že ho lze konvalidovat potom. Čili kterýkoliv z těch manželství, co měl ten idiot s těma prostě pěti ženskýma, tak by bylo možno, kdyby prostě to míra idiocie trošku poklesla, jako, tak by si mohl vzít i v kostele, jo, jestli si rozumíme. Jo? Či ta pružnost tam je, ale není, jo, tady jako prostě jako udělat pak výjimky, jako nasázet výjimky tak dobře, že teda to jsou manželství platná, no to se takhle plošně nedá. To se dá udělat v konkrétním případě, když se to manželství splatní.
o tom, jak jsem říkal, u toho oltáře. Nebo když ten dědek nechce, tak jako přes tím papírem přes biskupa. Existuje příprava na manželství. A teďka, prostě před tím knězem, a teďka prostě on teda poctivě vybalí, že je prostě pětkrát rozvedený. No, prostě co by měl asi ten dotyčný udělat? Milostivá, prosím vás, vemte rozum do hrstí. Ona tam ta říkala. Ona říkala, no já jsem si myslela, že už o mě nebude mít nikdo zájem. Jo, no tak, jo, jako prostě, jako proč můžou lidi dělat, ale úplně, ale tak hrubý chyby. Jo? To je prostě úplně až na hranici jakýkoliv uvěřitelnosti. Když prostě vidíte někdo, že už je jednou rozvedený, už by vám měli ty čidla jako, už jako zostřit. Na tož prostě pětkrát, jo. Víte co, tady je napsáno, co se týče teda tohoto, jo, to duchovní stránky věci, jo, tak je tady, že katolíci, kteří nepřijali svátost zbiřmování, přijmou ji před uzavřením manželství, jestliže to je možné bez závažné nesnáze, čili že není nutné a to, aby přijali svátost manželství s větším užitkem, velmi se doporučuje, aby snoubenci přijali svátost smíření a eucharistii. Jo, čili tady se to v enixe, velmi se to doporučuje, ale taky to není striktně za to povinnost. Nemůže nikdy dojít k tomu, aby prostě ten, kdo není volný pro z církevního hlediska, byl oddán. Respektive my jsme to jednou teda zažili a jsme se tomu divili, tím nám to hodně pomohlo, jsme tu kauzu mohli odložit. Ale to není právní záležitost, tohle to církevní právo. Jo, to právo nejde do takových podrobností, že jo. Tady je, co je důležitý, jako, že tady je, že jejich manželský svazek, že mezi sebou mají nejvnitřnější společenství svého života, to je to konsorcium, jo, prostě všech stránek, jako, jo, čili tady není řečeno, kdo je víc, kdo je to se nedá měřit, nějaký mužoměr a ženoměr, prostě jako posluchoměr a plotnoměr, jestli se rozumí, to se nedá, že jo. To prostě záleží na těch, jak si to prostě to. Jinak samozřejmě ta klasická katolická nauka u svatého Pavla, máte sice poslušenství ženy k muži, ale máte tam taky, že ten muž má milovat svou ženu, jako Kristus miloval církev, což teda podle mě je daleko, jako že za sebe dal jako život, tak to mně přijde daleko větší, než být poslušná muži teda. Jako, vydal, jako, jo, to máte v Efezanům 5, jo. No a víte co? Co ženský rády říkají? Já jsem chtěla, aby mi byl oporou. Když někdo oporou, tak to musí být někdo, kdo teda jako rozhoduje, jako je to tak, ne? Jinak to není opora, že jo, prostě. Dobře, tak ještě. Nemusí možná ani. Ta opora může být většiná trochu jinak, než si rozhodu, co bude. Jasně, samozřejmě, no. Koupí, nekoupí, kam se pojede. To ano, to jasně, opera, že jo, no. Ale, jako, ale to opora zní tak, jako, že to je něco pevného. Jako prvoplánově tě to zní, ano, ale no, záleka nemusí. To nemusí. Já vám řeknu, jako, jak normálně by se řešilo tohleto, jo? Že mějme dva nepokřtěné, kteří se vzali civilně. Církev se nemůže nepokřtěný vzít, církev ne, jako, se jenom pokřtěný, že jo? Katolický pokřtěný. No dobře, a se rozvedou. A teďka teda jedna strana si najde někoho pokřtěného a ve prospěch víry toho pokřtěného dojde k papežské dispenzi od tohoto manželství původního, toho původního, které není svátostné, které je sice nerozlučitelné, ale může být rozloučeno, a teď pozor, jaká hodnota je vyšší než ten manželský svazek civilní? Víra té třetí osoby, kterou si vzal. To, že je pokřtěná a věřící. Čiže ve prospěch víry, to, jo, prostě, já nevím, Anna a Karel prostě se vzali civilně a se rozvedli, že jo. A Karel poznal fešnou katoličku, že jo, Blanku, a Karel se chce vzít Blanku, ale je vázán manželství s Anou. Takže co udělá Karel? Karel napíše, svatý otče, žádám o rozloučení mého přirozeného manželství s Anou Vocáskovou, které jsme jako uzavřeli na obvodním úřadě. Jako, a teď napíše,
nejsem si vědom hrubého zavinění, které by způsobilo, že bych toto manželství rozvrátil. Zejména pak jsem, jak se jmenuje ta nová? Blankou, že jsem s Blankou Vocáskovou jaksi nepodváděl tu Anu, že jo? To by bylo nespravedlivý dát jim dispens, jako papežskou milost, když by vlastně ještě už s tou novou katoličkou podváděl vlastně tu předtím, že jo? No, a takže to je vlastně papežská dispens, vlastně takzvaný privilegium Petrínu, svatého Petra, jo? Čili, že vlastně papež rozloučí ve prospěch té víry, jo? No, a teďka teda, no dobře, tak manželství, no takže ona by byla volná, ale to by se jí udělalo jedině tehdy, kdyby teda ten pokřtěný chtěl. Propiánum to je Petrínum, to je akorát, že tehdy byla nějaká nová úprava, že jo. To, dobře, tak nic, no je to Petrínum. A Petrínum jsem vysvětlil teď, jako vlastně, jo, jsem říkal, že máme, jako, jsou to manželství, která buď jsou oba nepokřtění, to jsem říkal teďka ten příklad, že jo. A nebo jeden z nich je pokřtěn, dokonce i katolík, a lze ho takhle jako rozloučit, že jo. Čili ve prospěch třetí osoby, jo, to je rozloučení ve prospěch té třetí osoby, která je katolická, že jo. No a teďka, Paulínum je, že východ, čili tady byl výchozí stav, že prostě se, že teda takhle, že to jde ve prospěch té třetí osoby. A tady u Paulína je výchozí stav, že to jde ve prospěch jedný z těch osob už z toho manželství prvního. Rozumím si, jo? Čili máme nepokřtěný s nepokřtěnou a se rozvedli, že jo? A teďka jeden z nich, třeba ten chlap, chce se nechat pokřtít, ale visí mu tam to civilní manželství, že jo? A prostě rozvedený civilní manželství. Čili ve prospěch jeho víry se může, a teď pozor, ne papež, už jenom na diecézní úrovni, jo, stačí jako tady, jo, se prostě rozvede, teda rozloučí toto manželství tím, že vlastně se mu umožní cesta, že vlastně tím, že uzavře to nový manželství církevní, tak tím se mu vlastně, tím je naplněno to privilegium. To privilegium se, že vlastně se to odblokuje, jo, a odblokuje se to, samozřejmě jsou tam podmínky, že ta strana, ta ještě z toho původního manželství, řekne, že už nechce obnovit, že prostě nehodlá obnovit manželské soužití, což u rozvedených jako, no někdy to tak bývá, že by chtěli znovu, ale prostě, že prostě nebude tedy, nehodlá prostě s tím dotyčným jako prostě pokračovat, jo. To by takhle, mohla by si to rozmyslet, že by chtěli, že přestože byli rozvedení, takže by se k němu chtěla vrátit a vůbec by jí nevadilo, že se nechá pokřtít. To se může stát. Někdy se to stane, ne, že lidi se rozvedou a pak se znova sezdají, že jo. Tak, dobře, takže to je tahle ta možnost. No a teďka je to teda, že může si vzít tím pádem, a teď pozor, může si vzít katoličku, Tam to bylo v tom Petrínu, to bylo jasný, tam prostě visela ta katolička, tam byla ta třetí osoba, ta katolička, kvůli ní to bylo, jo. Ale tady on si může vzít katoličku, ale může si vzít taky evangeličku a dokonce si může vzít nevěřící, jo. Čili je to vlastně pro jeho manželství, jo. Samozřejmě, že tam musí být příslušné dispenze. Dispens, když prostě ta druhá ta strana bude, ta bude ta nepokřtěná, že jo, nebo dovolení, když to bude evangelička, jo, anebo prostě splnit kanonickou formu, čili prostě tu kostelnost, jo, oddávající a dva svědkové, tak to je prostě bez dispenze, že jo. Tak, čili to jsou vlastně tyhle ty varianty, no. Tak co myslíte? Ty svědkové vypovídají pod přísahou, anebo místo přísežným prohlášení, jo. Já... Je Františka Weinbergerová, povolaná od Metropolitního církevního soudu v Praze jako svědkyně, prohlašuji, že na předložené otázky vypovím pouhou a celou pravdu, jak jí před Bohem a ve svém svědomí vím. Tak mi pomáhají Bůh a tato svatá evangelia, který se rukou dotýkám. Tak Weinbergerová, ženská prohlaná. Ne, pak tam máte ještě testy, prostě ještě tam máte testimonium credibilitatis, že prostě paní Weinbergerová, k jakému velebnému pánovi račte chodit nejčastěji, který vás zná? No to je ten náš František. Jak se jmenuje přímo? Jo, to já si vám nevzpomenu. No tak tady prostě vemte pateru Františkovi, tady ten, on vyplní o vás, jaká jste věrohodná, a on už bude vidět, co s tím, on nám to pošle zpátky.
Čili to, prostě těch filtrů, aby se tam nepodvádělo, je dost. První filtr jsem už říkal jasně, že některým, se, jako když už sami o to chtějí, tak se jim řekne, ale moji zlatí, to nemá naději na úspěch. To je prostě už první filtr. Druhý filtr, že žaloba se nepřijme, že se zjistí, že nemá fundamentum in re. Další filtr je v tom, že jsou ty, čili ty výpovědi jsou přísežné, nebo místo přísežné, že jo? Pak je tam ještě, že ty soudci jsou tři, lichý počet, že jo? Není to samosoudce. Potom je tam další filtr, že i když nedojde k odvolání, tak druhá instance to zase musí přezkoumat, i když nemusí dávat nový důkazy. Jo? Čili těch překážek jako k tomu, aby to byl podvod, je hodně. Jo? Kromě toho ty manželství se prozkoumají dost dopodrobna. Jo? To není prostě jako u civilního, že vymyslí nějakou báchorku, nebo jako dneska už nemusí, že? Protože dneska je takový ten rozvod dohodou, když se dohodnou o dětech a o majetku. Že? No ale jako, tak já nevím, já mám řekl třeba takový jako jak vypadají otázky připravené pro toho svědka. Jo? Nacionálie, vztah k procesním stranám, matka strany žalující třeba. Že? Druhá otázka, jo? To se týká, co jste říkal. Druhá otázka zní, řekl vám někdo, co a jak zde máte říkat? Ne, nikdo mě neinstruoval. Popište, prosím, stručné charakteristiky procesních stran Pavla a Heleny. Pavel je můj syn, no byl fantastický, jako věrohodný, pravdomluvný. Jako ty lidi někdy neznají logiku toho procesu. A některý skutečně se snaží jako trochu pomoct. A třeba to vlastně ještě obráceně, protože neznají vlastně, jo, čili on to žaluje na sebe, jaký byl prežít, a ona vám začne říkat, jaký byl slušňák, že jo. Takže to, pak je tam. Z jakých primárních rodin procesní strany pocházejí? Byly to rodiny harmonické, věřící? Mohli si vzít z těchto rodin dobrý příklad do života? No tak, co řekne asi Matinka Pavlíka, že jo? Tak dobře. No, pak je tam. Kdy a za jakých okolností se Pavel, jak jsem říkal, Pavel s Hanou seznámili? Jo? Tak potom je. Jak probíhala známost? Co jste jí říkala? Byla snad známost někdy přerušena? Varoval snoubence někdo před svatbou? Vy jste tak snad učinila? No samozřejmě, že už. Tak. Jo. A pak je. Ale podívejte se, jak to jde od kořene, že ještě se nevzali a už je tolik otázek. Všimněte si toho. Jo, že tam jde o ten, totiž proto církem je důležitý, že tam jde o ten samotný moment. Jo. Prosím vás, ještě taky někdo říká, a jak můžeme říct, že potom, že to nebylo manželství, vznikly své děti? No podívejte se, tadyhle mám kávu, že jo, a v té je kofein, aspoň předpokládám, že jo. Měl bych tady šálek, taky černého nápoje, podobně vojnícího, podobně chutnajícího, ale kofein by tam nebyl. To jsem vymyslel, si musím nechat patentovat. Jako, že to je vlastně manželství, kde sice to vznikly děti, to, ale nemělo to tyhle parametry, které jsme si na začátku říkali. Věrnost, nerozlučnost, jednota. Jo, prostě tyhle ty, jo, čili to je, že ten slib se nenaplnil. No takže potom se vezmou, jo, hezký, svatební den. Jak probíhal svatební den? Nestalo se při obřadu nebo na veselce něco nemilého, nečekaného? Svatební den mnoho prozradí, jo? Začal jsem rouskat se servírkou, třeba, tak, pak je tam. Bylo manželství alespoň po určitou dobu spokojené, kdy začaly první problémy a čeho se týkaly, jo. No pak je tam, co tam je potom, jo, no pak už jde o to, jaká tam byla prostě jako, pozorovala jste, že Pavel již před svatbou pil, kolik si toho dával, že jo, prostě a tak dále, pak ta tam jde a končí to. Jako, co byla poslední kapka, jako ve smyslu, jako, kdy došlo, nebo za jakých okolností došlo k definitivnímu rozpadu, nebo jako, a rozpadu a rozvodu manželství, nebo předtím je ještě. Snažili se manželé jako prostě prostě zachránit ten, vyhledali k tomu odbornou pomoc nebo pomoc kněze, že jo, tak a tak dále, že jo, a pak je tam, kdo podal návrh na rozvod, jak žijí procesní strany dnes. No on už žije s jinou než s tou, kterou jí utek. To už má nějakou třetí, že jo. Tak, jo, třeba. Žijí procesní strany dnes. A potom je krásná otázka o světle. Je snad ještě něco jiného, na co jsme se neptali? Co by mohlo do případu vnést více světla? Vše již bylo řečeno. Jo, takže pozor, no tak s takovýmhle výslechem ono to je, jako člověk pozná, když se do toho začnou zamotávat. No jako spíš jsou problémy světkové, který nic neví, takový to. Nevím, tehdy jsem je neznal, na to už si nepamatuju. Jo, takový to, jo, prostě, jo.
No, Pavlík byl vždycky takový hodný. Já jsem ho učila v 5. třídě. Jo, prostě. Ano. Ty jsou jako manželský, že jo? To není, že by... Pojďte se podívat. Tadyhle máme krásný kánon. 1100 pěkný, že jo? Co jsou? Če? Manželské děti počaté nebo narozené... Manželské jsou děti počaté nebo narozené z platného nebo domnělého manželství. Putativní manželství, domnělé. To je právě tohle, to, který bylo prohlášeno za neplatný. Otcem je ten, kdo je manželem matky, jestliže se zřejmými důkazy neprokáže opak. Je to podobný jako v civilním. Za manželské se považují děti narozené alespoň po 180 dnech ode dne uzavření manželství nebo nejvýše 300 dní od skončení manželského života. To je vyvratitelná domněnka. Že jo? Nemanželské děti se legitimují následným manželstvím rodičů, ať platným nebo domnělým, protože může být taky eventuálně zneplatněno, že jo? A nebo reskriptem apoštolského stolce, to se dělalo dřív u nějakých levobočků, že ten apoštolský stolec toho královice prostě jako prohlásil za manželský, když byl nemanželský. Tak, no, taky ty levobočci, že jo, to bylo. 1140. Legitimované děti jsou do kanonických účinků ve všem naroveň postavené manželským dětem, pokud právo neučili. Takže takhle to, řeší. Tak já myslím, že... Ještě poslední otázku, Stárka, prosím tě. Poslední, ještě poslednější než to poslední. Poslední otázku asi, jestli už teda. No. Studenti se odehlisně ptají, že máme hodně ruských studentů, ano. Tak v pravoslaví to nějak tak úplně s tím rozvodem není jako u nás. Oni prostě manželství mohou uzavřít, aspoň mi to říkali, a někde jsou i čet vlastně, že po ztroskotání prvně manželství mohou něco uzavřít po druhý, po třetí. Ano, takže je to. Jsou to kající obřady, jako a to je jako třeba takový roztomilý detail, že prostě ten kněz, když teda udílí to druhý, žehná tomu druhému, že tam se žehná to manželství, ten kněz tam udílí manželství. Já jsem říkal, že u nás odávající jenom prostě stvrzuje, když to tam udílí. Tak. A teď prostě při tom druhém, když udílí, tak nesmí jít na hostinu. Tak, jako, no, takže je to kající obřad, ale prostě takhle. Já vám řeknu důsledky. Totiž tohleto převzali ty pravoslavné církve od státních zákonodárství. Čili jako císaři byzantští uvolnili možnost toho rozvodu. A teď prostě ten vztah státu a církve v té Byzanci je daleko těsnější. To vidíte i třeba dneska Putin, že jo? Prostě to je pěkně sevřený, že jo? A prostě čili v podstatě ty církve v područenství bivše prostě státu prostě přijali vlastně rozvodový zákonodárství a stali se garanty toho rozvodového zákonodárství. Zatímco u nás tady jenom koukáme, o, to je evangelní milosrdenství, houbelec milosrdenství, to je prostě státní rozvod, který vykonává církev. Jo? Čili prostě církev dá papír, že jste se rozvedli. No tak jako, jak může vyučovat nezrozumitelnost manželství? Znám jeden pár, kde ona je pravoslavná a on je katolík. A ona řekla, hele, neměli bychom se vzít spíš pravoslavně, já si ještě nejsem jistá. Ne, ale na tom pozor, teďka jsou hlasy, jak bychom měli udělat to milosrdenství, jako budeme to dělat jako ty pravoslavní. Jo, jenomže vidíte, že tím se změní i celý pojetí toho manželství. Zajímavá otázka té nerozlučnosti. Tím by se začalo prostě to by se skácelo to, co jsem vám tady říkal. Jo, ta nerozlučnost by najednou byla brána podmíněně. Jo, že už by předem ta alternativa tam byla. Jo, prostě což jako nesedí. No a pak třetí teda taky může být jako to, ale čtvrté ne, protože jak praví, já nevím, svatý Atanázius, nevím, kde to, že čtvrté manželství to by bylo po vzoru zvířat. To znamená, že třeba takový Karel IV. By si tu poslední už zít nemohl, kdyby byl v Byzanci. Ten měl přece 4, ne? Po sobě. No? No, ale to je ono. No, tady, no, ne, prostě jako vůbec překážka čtvrtého manželství. Tam nejde o rozvod, nerozvod. Prostě uzavřít manželství po čtvrté už se považovalo za ekl. Prostě, no.
poslední tečka. Moc děkuju jménem tady nás všech určitě. Příští týden ve velikonočním oktávu přijďte určitě. Hostem bude plukovník Eduard Stehlík a bude hovořit o Češích na frontách první a druhé světové války.